Dámy a páni, vítame vás. Stal sa šokujúci incident, došlo k havárii lietadla, ktoré pravdepodobne rozkotalo kvôli tomu, že prenášalo obrovitánsku veľrybu, ktorá sa vymkla spod kontroly a vypadla do stredu mesta na hlavné garáže. Podľa prvých informácií sa lietadlo dostalo do vážnych problémov, keď sa počas letu veľryba, ktorú prepravovali v špeciálne upevnenom priestore, uvoľnila a náhle sa posunula. Tento nečakaný pohyb spôsobil vážnu nerovnováhu lietadla, ktoré stroskotalo. Pán hasič, mám na vás otázku. Ako plánujete postupovať pri tomto nečakanom incidente? Ako plánujete zachrániť rybu, ak vôbec plánujete zachrániť rybu? Tak tady tohle jsme nikdo jako nečekal, že se tady objeví kolem náměstí velká ryba. Pan řídil letadlo, přežil, je v pořádku, byl převezen do nemocnice, se o něho starají. MS, pan řídil to letadlo, říkal, že ta velryba se snažila utéct, byla agresivní, protože prej měla své děti a chtěla je nakrmit. Je to samice samozřejmě. Mala aj nejaké zdravotné problémy, alebo len tak prostě ju prenášali zo srandy? Pravděpodobně mu dávali sérum, které chtěli tu samičku sklidnit, ale pravděpodobně ty věci se nějak spletly a dali nějaké agresivní to sérum, které tohle způsobilo. Plánujete ju nejako odtiahnuť naspäť do mora alebo do oceánu, odkiaľ pochádza? A ak áno, tak ako? Velryba to nepřežila kvůli, že nemá dostatek vody. Chtěli jsme ho zachránit, volali jsme tady zoologii, chtěli jsme nějakým pomoct, ale bohužel velryba hynula. Koľko mohla mať tak rokov? Zoolog říkal, že by měla mít nejméně 50 až 60 rokov. Páni policajti, čo hovoríte na túto situáciu vy? Ako to hodnotíte vy a čo budete robiť? Budete aj pomáhať? Ano, se postaráme o doprovod velryby na místo určené, ale více vám říct nemůžeme. Očakávalo sa, že lietadlo padne? Bolo už nahlásené vopred, že už niečo je pokazené, alebo prostě sa to stalo během sekundy? Tom já nemám informace, ale podle mě o tom viděli, kdyby byla nahlášena nějaká informace. Budete potrebovať ešte od nejakej inej štátnej zložky pomoc, alebo stačíte si vy dvaja a tuto pán hasič? Jestli můžu říct, naše jednotky jsou zcela připravené. Máme hodně jednotek, které teďka pomáhají tuto situaci, pomáhají civilisté, občané tohoto města. Takže pomoc dalších lidí už není potřeba, abyste se nebáli, že potřebujeme nějakou pomoc od vás. Za mňa to je všetko, ešte môžete sa s niečím pochváliť, čo ste zistili alebo niečo. Tak já bych právě promluvil k obyvatelům Los Santos. Chci také ujistit všechny obyvatele, že není důvod obavám. Všechny záchranné a bezpečnostní složky jsou na místě a dělají maximum pro zajištění bezpečnosti a podpory všech zasažených. Naši experti nadále pracují na tom, aby situace zcela stabilizovali a odstranili jakékoliv potenciální hrozby. Tato událost je neobvyklá, ale tragická, ale máme pod kontrolou veškerá rizika a děláme vše, co je v našich silách, samozřejmě, aby se obyvatelé mohli cítit bezpečně. Myslíte, že se toto ještě někdy zopakuje, alebo že bylo to první a poslední krát? Pravděpodobně nějaká další vědecká firma se tady tou věci bude zabývat, nadále bude se zabývat asi podle mě government a takové ty velké firmy. A dále se zjistilo, že tam budou mít další takové exotické zvířata. Koľko takáto veľryba môže stáť? Tato velryba pravděpodobně asi nestála. Do ní dávali nějaké experimentální látky, která udělala tu velrybu takovou velkou. Dobre, ďakujeme. Tak toto bola reportáž od Weasel News, pánov policajtov a pánov hasičov.